Jo, tak to je video, takže jedeme znovu záznam, přátelé. Mávajte. Mávačka. To tam nebylo. Andy, část druhá. Část druhá bez dětí. Ale máme tady malého králíka. Ty bys chtěla vidět, už je velký. Co? Co to máš? No to já nevím, po něj ukázat. Ne, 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 tím se to nepapá. To je špinavé. To je špinavé. To je špinavé. Ne, s tím ne, s tím ne. S tím, tak vylejeme to pryč. Nedávaj to tam. Ej. Ne. S kama to má Martino tu lžičku modru? Pojďte zamávat Lukáškovi. Ne, co mu řekněte? Ahoj, já mám nové tričko. No, tak to máš od nich. Největší frajerské, že? Počkej, co to říkal? Největší frajer je tady Filip. Počkej, pak Maja. A Filip v tom tričku. Byla mu zima, strašná zima mu byla. A já říkám, pojď se tady dívat. Dám ti tričko s dlouhým rukávem. A on, že ne. Že já chci s krátkým a slibuji ti, že mi nebude zima. Tak si mu ho musela dát. Babi! Babička je tam? Je, že? Papa už pekáček. Babi! Babi! Papa! Papa nebo papa? Já když říkám, že jdem papa, tak ona dělá papa, no. A Maja pije poprvé kolu. Jaká důloša. Ukaž se? Voda, je? No, to je kola. Je to dobré, Majo? Jo. Pomalu. Jak to dneska dala poprvé? Ne, já, Luďa, já bych to nedala dneska. To se naučíš raz, dva. Taka, paka. Vlak jede. Má, je? Jo, má? Velký tady jezdí, velký vlak. Má, jo? To nemá Maja, to má Pepa. A už si pošbrndana stačí. Blázníš, by si spalil zadek. Tak ještě. Stačí. Jenom jednou. Stačí, konec. Můžu ten chleba hodit do slepkám.